Čus, já jsem další videjka a dneska tady máme další videjko z Robloxu a dneska si společně zahrajeme znova Anime Tycoon, ve kterém si teďko zvolíme Naruta, nebo já už jsem si ho teda zvolil a právě Naruta, od toho jste si nejvíc asi psali minule, protože jste furt všichni chtěli tam Naruta, všichni tam psali Naruta do komentářů, za co jsem hrozně rád, protože Naruta já jsem sledoval, Naruto celku byl můj oblíbený seriál, akorát potom jsem ho nějak přestal sledovat, protože nevím, nějak to nebyl vůbec čas, ale myslím, že já jste teď postavil dropper, jen by the way, abyste věděli, nebo kolik ten nějaký ten konvejer, soráč, co si nemohl vzpomenout. No a dneska teda budeme si stavět náš vlastní tycoon, který bude ve stylu Naruta, což bude teda asi oranžovo-černá barva, jak tak koukám, což mi vypadá vůbec špatně. A musíme teďko nabrat nějakých 100 jenů, takže já si teďko dej dobrý, máme 100 jenů, dobrý. Můžeme to tam prásknout nějaký ten dropper a může to vydělávat momentálně za nás, skvělý. No, a abych jenom tak ještě na začátek jenom řekl, takže pokud byste chtěli třeba například další videjko z Anime Tycoonu, tak mi to napište do komentářů a napište mi, za koho byste chtěli, abych dál dělal tady nějaký ten tycoon. Minule jsme dělali tady z My Hero Academia, což je momentálně tady ten Midoriya. A dneska budeme dělat Naruta. Příště, pokud byste chtěli, tak můžeme dělat třeba Dragon Ball, nebo Tokyo Ghoula, nebo tamhle Death Note. To jsou jediný tři, který tady ještě momentálně máme, takže když tak prostě pokud nějaký jeden z těch tří chcete, napište to do komentářů a třeba bych z toho něco mohl příště se znova natočit. Nicméně my už se jdeme rychle do toho dát, my už jdeme tady teďko sebrat další peníze a koupíme si možná, no ještě si nic nekoupíme, ještě na to nemáme peníze. Takže já budu muset teďko asi chviličku asi klikat, aby jsme si tady mohli vydělat nějakou pořádnou částku. A já ho to zavřu. A mohli bychom prostě asi normálně klasicky dělat ten tycoon, no prostě já si pamatuju, že ten minulej byl docela dost jako propracovaný, že jako tady toho bylo celkem dost. Ale bylo to pak docela jako ve finále docela dost drahý, takže já doufám, že to dneska tak extra drahý zase nebude. Ale tak to se musíme ještě jako asi nechat překvapit, no ještě uvidíme. Dobrý, mám dostatek peněz na další dropper, takže já to budu rychle koupit, super. Máme zároveň dalších 11 expů mi to přidalo, takže skvělý. A musím se ještě jenom kouknout, kolik stojí další, 900 jenů, dobře, 900 jenů, no. No. Tak to bude už teda velká pálka, abych se přiznal. To bude už jako na dlouho. Já na to neklikám. Já jsem měl myš úplně někde vedle. Sakra. Se mi nepodařilo. Jsem koukal pekami tam, boha. Ale nevadí. Nevadí. Tak jo. Seberem prachy, 350, mám 400, ještě 300 musíme někde nabrat. Je to dost, no. Tak co se dá dělat? Co pro vás, prosím vás, neudělám jako brutej chvilku hrát, abych se si vy potom užili hezký videjko, ne? Krása, ne? Buďte rádi, dělám se legraci. Ok, měli bychom jít tím pádem? Ne, neměli bychom jít tím pádem. Já jsem už úplně takový špatný, já nebudu dneska počítat vůbec. Ty krásové, mám 780 teďko a za nějakých 200 jengů, no jengů, janů. Jenů, bože! Budu mít konečně ten dropper, já jsem předtím měl 400, a když jsem sebral ty 300, tak jsem si myslel, že to budu mít konečně, ale on to ještě jak si nejde, co on jako, prostě to bychom měli mít jakoby nějakých těch 600 nebo tak něco, abychom měli tu tisícovku. Ale dobrý, 1200 už tady máme, koupím další dropper, bum, máme dropper, dropiáž a za 1500 si můžeme koupit další dropák, dobře. Možná se koukneme, jestli si nemůžeme koupit, jo, za tisícovku si můžeme koupit volsy. To mi přijde celkem dost, jako za tisícovku, jen tak takový prostě stěny. No. OK, no, jako čekal jsem, že to bude teda jako méně stát, ale tak jako co se dá ho dělat, no. Dobrý, máme už dostatek peněz, takže jdeme to teďka koupit. Woo, nice. Krása. Další stojí 3000. To je strašně moc, bože. Nebo ne, jakože strašně moc, ale jako soráč. Prostě stojí to hrozně peněz, to je hrozný. No a tak od toho tady jsem samozřejmě já a moje krásný kung fu skilly. Já mám momentálně teda level 8 ještě z minulého videjka, takže my momentálně můžeme tady možná fightit s nějakýma jinýma. Třeba například level 7, nazdar kamaráde. Sice nemám tady jako žádný momentální schopnosti, který bude mít asi momentálně až potom, až se mi nějaký odemknou tam nahoře. Ale my můžeme fightit tady s nějakýma cápkama, takže já to snad tady budu se snažit jako je nějak tady jako porazit. Když tady tuhle tu desítku asi možná jako neporazím jen tak. Wow.
Wow, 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 wow. To bylo jen tak tak, abych se přiznal. Ale tak jako jo. Počítá se to? Mám to? Můžeme si dát další skill point, dobře. Dám si to asi do hápek, protože přece jenom já mám hrozně málo hápek teďko. Takže nice. Dobře, vybereme peníze. Tisícovka, dobrý, 3000 máme, takže můžeme tady dát dropra. Boom. Máme dropra dalšího. A můžeme koupit za 8000, ale máme za 4500 upgrader. Dobře, tak to je aspoň jediná dobrá věc, že máme upgrader. No, tak to uděláme asi jak. Budu muset asi vydělat peníze asi momentálně, protože koukám, že HPčka se mi načítají teďko po jakou dobu. Takže já si budu teďko asi chvilku klikat zase. A možná se potom zase vydáme do boje. Takže takhle jsem nahrabal peněz docela dost, už mám skoro 7, no 8 tisíc. Dobře, upgrader koupíme, to se určitě hodí. Ale ty krásno, ty peníze teďko jdou docela dobře, to se mi celkem jako líbí, abych se přiznal. Ale i teď musím říct, že teďko se mi na tej hlavně regenovali hápka, takže my můžeme konečně jít fightit. Mohli bychom možná fightit oproti tady tomu cápkovi, uvidíme. Možná, prosím. Pojď sem. To je tady nějaký cápek, prostě jenom má random hráč. Pojď sem. Kamaráde, pojď sem, dělej! Má malo hápek, úplně totál, ne? Kámo, pojď sem. Ty krása, já ho musím dát, lidi. Dělej, máš málo, yes! Porazili jsme ho, nazdár, a on jde za mnou desítka, OK, tak desítku zvládneme taky, když on má ten nožík, to je pěkně na prd, to mě minule málem zabilo, ty kráso. Pojď, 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 máš málo, máš málo, máš málo, ne, on má tak málo, to si děláš srdu a určitě se mu budou regenerovat hápka, lidi, na 100% se mu vyregenerujou. Uvidíte, že jo. Hele, pojďme ho zkusit dát znova, jo. Desítka ta byla někde tady. Jo, jo, hele, čuš na toho, trošku se mu regenerují hápka. Ale ne, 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 kamaráde, zapomeň. Tak, a máš to. Dobrý, srbičku bychom mohli taky dát, protože, no, prostě proč ne, máme na to hápka, takže cajk. Koukám, ale, no dobrý, dávaj se z toho takhle to. Jo, máme z toho i coiny, což je super. Když teda jako nic moc, ale jako aspoň něco. Musíme se hlavně potom někde podívat, kde si můžeme nějaký ty schopnosti samozřejmě koupit. Myslím, že v tom prvním patře to bylo nějak, pokud se nemýlim. Takže to potom do toho prvního patra musíme nějak jako zajít, až si to upgradeneme pořádně a bude to nice, si myslím. WTF? You found one Sasuke collectible? My jsme našli Sasukeho? My máme Sasukeho jako nějakýho peta, nebo co to je? Já jsem koukal, že jakoby do té minihry přidali nějaký jako panáčky, jakoby... Víte, co mám jako na mysle? Tamhle je napsáno něco New Area. Já se schválně kouknu, co se tady sakra stalo novýho, uvidíme. Počkat. Jeden rebirth required to enter the cave. Jo, tam jsou nějaký nepřátelé, aha. Tak to asi momentálně tam asi chodit nebudem. To se jako asi za triko moc jako dávat teďko nebudu. Nemáme ten nový level, to nemáme. Hele. Mám Sasukeho, hej. K čemu mi je? Škoda, že nemůže chodit se mnou, hej. To je škoda. By mohla být sranda. OK, mám 12 000. Extra super dropper, kolik stojí? No dobře, tak to ne. Nějakých 140 robuxů, to fakt jako dávat nebudu. Dobrý, dáme si sem takhle krásně volsy. Další volsy rovnou dáme. Světla. Door lasery ještě nemůžeme, ale teďko už je můžeme mít. Lasery, super, takže nám sem nikdo nemůže chodit, nemůže nás nikdo mlátit, jako jsem to dělal já. A weapon machine, můžeme si tady dát nějaký ty zbraně možná, by to mohlo být fajn, hele, já si tady dám za 500 a hele, hele, power upy. Boom, extra HPčka, OK, weapon generátor, za 1000 dostaneme nějakou zbraň, jo, uvidíme, co dostaneme tentokrát, protože my mám dojem, že minule jsme získávali nějaký ten shuriken a podobně, podobně jaký asi dostaneme shuriken, co? Ne, my dostaneme pistolku.
To je celkem nice. Že jsme dostali takhle jako pistoli na začátek. To je dobrý. Dobrý, tak já to zkusím rovnou dát nějakou 16, jo. Moc si to jako neobírá, nechci říkat. Dělej, umři! Good. Ty kráso, jsem jako mám nedal. Hele, nějaká 70 tady dokonce je, hej. Tyjo. No co jako jede tady, takhle velký levely tady jsou. Ale nevadí, hlavčky, já zkusím zabít tady nějakýho normálního hráče. Tak pojďte uši. Good. Pojď sem. Mně se rozbila zbraň, do háje. Velká škoda. To mě štve, hej. Já jsem si chtěl ještě porad tam toho, ale no. Ho, co se dá dělat, no. Tady je počkej nějaký na fajtěnej cápek, možná bych ho mohl zmlátit. Good. Jo. Díky za XP. Čauko, měj se. Koukám, že za 2000 si můžeme koupit konečně patro nahoře. A za 10 táců si můžeme koupit, no, druhý patro. Tak asi něco, tak já jdu asi klikat, no, protože jako jak to nevidím, protože přece jenom my potřebujeme 10, máme 7700, jo. Což jako normálně bych řekl, že je docela dost, ale tady to evidentně znamená, že máš málo, máš jako, kdyby si měl díru v kapse. Ne, já nevím, jako, je to fakt málo, no. Ale co se dá dělat, no, budu ještě muset chvilku asi klikat. Jo, tak ani nemusím, tak celkem cajk. Skvěle, rovnou tady hodím do druhý patro a uvidíme, co máme nahoře, uvidíme, lalalalala. Charakter morf ze 20 táců. Volsy, Mega Dropper, jasný, Railing, klasika, jak v minulém dropru nebo v minulém tycoonu, ale hrozně málo peněz dostáváme, bože. No ok, tak jsem si tady trošičku tady nastřelil prašulky, protože přece jenom tady fakt už hodně peněz potřebujeme. Takže když tak, já jsem si tady teda našetřil nějakých 40 tisíc, aby jsme si nabrali nějaký ty dropry. Jeden, druhý mega dropper, máme zároveň i level up, super, máme teda 10. level. A jakoby teďko bychom měli teda dostávat daleko víc peněz, což já v tom jako doufám, že budeme dostávat víc peněz. Co teď koukám, instant morph. Jo, to nechcem, to ne, to nebudem dělat. Takže tak, musíme teďko prostě dostávat co nejvíc peněz z toho a já aspoň v to budu doufat. Když koukám, že teďko peníze docela jdou jako rychlejc. Podle mě, já si to tak myslím, mi to tak přijde, já tady hodím nějaký světlo, protože ty světla jsou fakt jako důležitý. Ty mám úplně hroznou tmu, ty kráso. I když je pár ta tma, tak to je hrozný venku. Jak je ta noc? To není moc dobrý, hej, ok, dobře. Tak jo, máme 16 táců. Wow, a to během chviličky? To je dobrý. To se mi líbí, ty kráso, to se mi hodně líbí. To vypadá hodně nice, a počkej, mám tady dokonce i nějaký ty nový staty. Já si asi upgradeu tady to. A defense, dobrý, nice, to se mi líbí, to asi takhle bylo akorát. Takže nice, uvidíme kolik máme teďko, oh, už 15, dobrý, mám tím pádem 21 tisíc. Tady za 50 tisíc si můžeme koupit super upgrader, ale ten mám dojem, že jsem nekupoval ani v té minulé hře. Tady máme 30 tisíc na další mega dropper, ale já si koupím asi charakter morph lidi, protože víte co, já už chci být Naruto prostě, já chci být Naruto a dobře, jdem se do toho dát? Budem Naruto! Nazdar! OK! What? Lidi, jsme konečně Naruto. Celkem jako zírám, jako celkem zajímavý Naruto, zajímavý kostýmek za Naruta. Ten jeho obličej se mi teda moc jako, abych se přiznal, nelíbí. Je to takový ten mladý Naruto, abych se přiznal teda. Ale, no. Trošku mi jako něco u něj chybí. Nej to ono, bych řekl. A tak. Lepší než ten Midoriya minule. Ok, tím pádem já teďko fuku počkám a musíme se vidět na ty jeho schopnosti, které jsou momentálně tamhle v dálce tady vzadu, který ale ještě asi schopnosti jako používat nemůžeme. Ještě se musíme proto nějak tady, prostě musíme se tam nějak dostat. 5000 potom tady budeme utrácet dalších 5 táců. Já si ušetřím spíš na ten Mega Dropper, protože
Potřebujeme víc peněz, lidi. Potřebujeme hodně víc peněz. No dobrý, máme teda dostatek peněz, takže jdeme to rychle utratit. Rychle. Tady za 30 táců, krása. Za 40 táců máme tady další. Tím pádem já si možná asi chviličku ještě počkám. A nebo chviličku ještě budeme vydělávat, protože přece jenom potřebujeme právě ty schopnosti. Ale čím víc budu mít dropů, tím víc budu mít potom peněz a tím rychleji co potom bude růst, takže... Jo, měl bych asi momentálně vydělávat co nejvíc to jde, protože hej, peníze fakt potřebuju, hej, 6000, 7, dobře, 7 táců, nice. Kolik to stalo? 30 nebo 35 nebo 40 možná, já nevím. Takže se ještě kouknu nahoru, hej, sakra, tak počkej, možná, jo, 40 tisíc, dobře. Tak už vím tím pádem, kolik musím teda... Tady našetřit, ale o to během chviličky, čuště na to, já jsem měl před chvilkou 20, už mám 32 a během toho to celé chvilku budu takhle klikat, tak najednou tam tady neskáče 40 a bude to v pohodě. Takže o to zase jako tak těžký už teď momentálně není, mně teda aspoň minule přišlo, že to bylo celkem jako dost blbý, jo, že to jako fakt šlo hrozně pomalu, ale teď mi to zase tolik nepřijde, vidíte, už mám 40 táců. Fakt během jedný, dvou minut, to je celkem dobrý. Čuč, další mega dropper, wow, to vypadá dobře. A další mega dropper ještě za 50, to je super mega dropper dokonce, jo. Počkej, tam nahoře se mi to odemklo, nebo ne? Ne, ještě neodemklo, hm. Tím pádem to ještě jakoby nemám tam nějak jako odemknutý, no nevadí. Já si budu muset asi postavit tady to, počkej, já vím co, já tam vylezu nahoru, hej. Postavíme si wallsy hlavně. A možná si, až si postavíme tady ten second floor lights a ceiling, tak by to mohlo, railing, jak se to jmenuje, tak by to mohlo jít a plants samozřejmě. Ty kytky jsou taky důležitý tady, protože tam se to potom myslím, že snad nějak odemkne. Takže musíme ještě chviličku počkat, teďko asi nadělám co nejvíc peněz a jo, vrhneme se do toho, už budeme konečně utrácet pořádně. No ty krásu musím říct, že jako během chvilky těch peněz přibylo fakt dost. Čuště, to už mám skoro 100 táců. Což je dost, co jsem nečekal, jako od minule mi přijde, že se to asi musel třeba nějak upgradeovat nebo něco takový. Protože já už si teď dávám poslední dropper a tady dole, tím pádem už nebudeme mít dostatek peněz na to, aby jsme si koupili super upgrader za 50 tisíc. Skvělý. Pecka. A tím pádem by nám měl teda vzůstat jakoby ten počet těch peněz daleko, ale daleko víc, což jsem teda hrozně rád. No a jdeme teda upgradeovat trošičku věci ty nahoře, protože teď třeba ten ceiling za 10 táců, třeba to potom koupíme, ale railing to jsem chtěl, floor light, takže super. A jdeme koupit, vezmu si ještě nějaký peníze, šup, 11 táců máme. Koupíme tady ten ceiling, dobrý, to je, že jo, hořejšek prostě, strop. Potom můžeme koupit ještě ceiling light za 10 táců a kytičky. Dobře, já musím ještě vzít nějaký prachy, no. Jaj, ty prachy hrozně utíkají, jako přijde vám to tak, já nevím. Mě jo teda, hele, ceiling lights máme, nice. Takže good. A rovnou koupíme další věci, hele. Šup, vylez tam, díky. A kytičky. Tady koupíme další kytičky, krása. Máme level up, máme 11, super. Rychle vezmu další peníze, nevím kolik tam stojí další dělat upgrade, já jsem se teďko nekoukal, takže musím rychle vlézt nahoru, aaa, kam jsem se dostal? Dobrý, tak když už jsem zase dole, tak si asi rovnou vezmu ty peníze, ne? 18 táců, dobře. Kolik to tam teda stojí, hej? Kolik tady stojí ty schopnosti? 25 a 25, dobře. Takže si musíme ušetřit celkem teďko 50 tisíc a budeme mít konečně nějaký ty schopnosti. Na který se teda celkově docela dost těším, abych se přiznal. Protože konečně tady budeme moct mlátit lidi ve stylu a bude to nice. Dám si nějaký schopnosti teda, co jsme tady ještě ty skill pointy získali. Třeba tady teďko se dám do ataku, HPček a ještě atak si dáme znova. Hele, 15 táců dalších, 40 už mám, ještě potřebujeme 10 tisíc a máme to hotový. Takže to bude během chviličky, jenom na chviličku tady něco naklikám. A máme 7, ještě chviličku. Ale vem to. No, nice, mám 52, super. Já se to vždycky bugne a půl hodiny to nemůžu sebrat. Úplně na prd. OK, jdem to sebrat, raz, dva.
You completed the Tycoon, super, lidi, dokončili jsme Tycoon, krása, což jsem hrozně rád. No ale teďko, my jdeme vyzkoušet ty schopnosti, ok, mám takovýhle super jump a Rasen Shuken, počkej, jo, Rasen Shuriken, ne Rasen Shuken. Ježišmarja, Rasen Shuriken, ok, jdeme na to své, to zkusíme. Jo, jdem tohleto, já jsem čekal, že když je to Naruto, lidi, tak pro něj bude nějaká speciální věc, jakože třeba, nevím, že budeme mít, hej, nějaká postavička, nice, Vegetu jsme si získali, že budeme mít například, já nevím, třeba klonový jutsu nebo něco takovýhleho, prostě něco typického pro Naruta, a ono jako prdlajs, jako máme takovouhle, jo, prostě shuriken. Vážně, jako škoda fakt, jako čekal jsem, že něco lepšího, no. Bohužel, no, to je to fakt škoda, no. A nejbudu aspoň takhle házet ty shurikeny, když už teda nic, no. No, nice. A Meliodas, kolektivu jsme získali, dobře. To je tenhle, tento ani nevím, co je, sakra. OK, no nicméně lidi, já si myslím, že pro dnešní video to může krásně stačit, že jsme si udělali tak krásně Naruta. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ho dejte like, pokud chcete nějakého dalšího super hrdinu nebo nějakou věc z anime, prostě nějakou postavu z anime, kterou jsem vám říkal na začátek. Bylo by to vážně super, když mi to napíšete do komentářů a my se uvidíme někdy příště u dalšího videa. Tak zatím, čus.